Tento park v centru Teplic si oblíbili Arabové. Nepřehlednutelné jsou hlavně ženy v černých burkách nebo nikábech. Naše kamera se jim ale vůbec nelíbila. Početná arabská komunita v parku se pro změnu nelíbí řadě místních pejskařů. Třeba paní Vlastě Vackové, která žije v Teplicích 60 let a chodí sem venčit psa denně. Je to hrozný, jako jo, tady, protože kopou do psů, čurbes. Bojíte se tady? To víte, že se bojíme, protože nemůžete večír s tím psem jít vůbec ven. Oni po těch psech jdou, oni do nich kopou, jako... No, protože pes je pro ně špinavý zvíře. Jiná maminka si zase stěžuje, že Arabové zabrali vedle parku i hřiště pro děti a jsou agresivní. Tam srazili malýho. Kvůli čemu? No jen si hrál a přišla k němu ta malá arabská holčička a strčila ho, byl celý zatřený. To byla zlobivá holčička. A máš strach tam chodit na to pískoviště? Jo. Co mě vadí, že nedodržují naši kulturu a že se nechovají tady jako hosti. Ženy v černém rouchu na kritiku nijak reagovat nechtějí. Zapnutá kamera je štve. Proč vám to vadí? No nemůžete. Proč nemůžeme? Protože se nesmí fotit cizí lidi na ulici? Nejen pejskaři, ale i další nespokojení obyvatelé Teplic vyšli v pátek 24. července večer do parku dát najevo svůj nesouhlas s chováním arabské komunity. Park obsazují v takovém množství a takovým způsobem, na který my nejsme zvyklí. A tudíž ten park už pro nás ztrácí tu hodnotu toho klidného místa k odpočinku. Co se děje? Všude odpadky, děti ve dvě hodiny, v jednu hodinu řvou okolo baráků. V noci? Vyhazujou všecko. Do popelnic, když už se to tam nevejde, tak mimo popelnice, no, bordel. Na protestním venčení psů se ukázal pochopitelně i se psem také poslanec Tomio Okamura, známý svými protiislámskými výroky. Jsme v České republice a nevidím jediný důvod, proč my bychom se měli přizpůsobovat cizincům. Já bych to viděl spíš naopak, že cizinci by se měli přizpůsobovat nám a našemu životnímu stylu. S přibývajícím počtem protestujících ubývalo na místě Arabů. Průvod s desítkami psů pak zcela klidně prošel parkem na jeden z jeho konců a lidé se začali rozcházet. Kdo ale ví, jak by akce skončila, kdyby Arabové park pro tento pátek neopustili. Jiří Pánek, iDNES.cz.